Minule, když jsme měli slovíčko, když jsem tady byla, tak jsme tam měli kytičku. Ta kytička se jmenovala, pamatujete si, co to bylo za kytičku? Lilie. Ano, Lilie. A dnešní den, už jsme se zase v té sezóně posunuli, takže dneska místo kytičky už tam máme něco jiného. Andruško, co pak to je? Jahoda. Ovoce, ano. Tak já bych požádala o ten další slide. Tak. A dneska jsme se posunuli trošičku do času už dozrávání, do času ovoce. A dneska si řekneme o tom, když jsme slavili, že nám Pán Ježíš nás nenechal osiřelé a dal nám Ducha Svatého, tak dneska si připomeneme ten jeden aspekt, proč nám Ducha Svatého dal. Dal nám ho, aby jsme byli... Pětunko, já tě poprosím, co aby jsme byli? Víc jako Ježíš, víc a víc. A láska, radost, pokoj, schovývavost, vlídnost, dobrota, věrnost, tichost, zdrženlivost. Ano, takže máme tam 9 takových vlastností, které ten Duch Svatý v nás působí. A je to právě to ovoce Ducha Svatého. Já poprosím teda ještě o další ty slajdy v té prezentaci. Takže já poprosím, máme tam ty jednotlivý aspekty toho. Ono je to jedno ovoce, ale to ovoce se projevuje každé takovým devaterým způsobem. Takže poprosím ještě tady to čtení. Milujte se navzájem. Ano, ten další slide, můžu ještě? Radost z Hospodina je vaše síla. Ano, další slide, děkuju. Pokoj vám zanechává svůj... Pokoj vám zanechává, svůj pokoj vám dávám. Ano, a další slide. Milosrdný a milostný je Hospodin, schovývavý a plný lásky. Ano. Jsi dobrý a prokazuješ dobrodění. Správně služebníku, dobrý a věrný. Uveďte ho na správnou cestu ve duchu mírnosti. Ano, a to poslední, to nám pomáhá, aby jsme byli zdrženliví. A žijeme v tomto nynějším věku rozvážně, spravedlivě a zbožně. Tak strašně moc děkuju za to čtení, když tady byla dneska Větuška jediná čtenářka. Ale já ještě poprosím a pomodlím se, aby jsme teda skutečně teď, když je ten čas dozrávání a to všechno ovoce se kolem nás teď tak objevuje, dozrává červená a všechny ty barvy vidíme kolem sebe, tak aby ten Duch Svatý v nás opravdu jsme mu dovolili nést to ovoce. Tak nebeský Otče, ti moc děkuju za děti, které nám svěřuješ a prosím tě, aby jsme byli plní ovoce Ducha Svatého. Amen.